Králko, králenko, král tebe volá, aby za ním šla, že ti něco dá. Neseme, neseme majíček, utěl ho Janíček, pěkně Obchůzka královniček je dívčí obřadní obyčej, konající se na rozhraní jara a léta. Patří do trojice jarních zvyků spojených se zemědělským rokem. Býval rozšířený v různých oblastech Moravy i jinde, avšak živá forma zanikla již v 19. století. Pravidelné konání obřadu ve své celistvosti tak, jak byl obnoven na Velkobítešsku, je v současné době zcela výjimečný jev. Královničky uzavírají cyklus obchůzek a průvodu dětí vrcholící letnicemi. Na Velkobítešsku se povědomí o královničkách udržovalo po celé 20. století. Přesně! Přesně se nám zelenají. Průvod vede král, dívka s okrášleným řezovým stromkem, takzvaným majkem. Za ní jde družina s královnou uprostřed pod baldachinem. Tráva zelená, růže červená, kvésti nemůže, až pán Bůh přijde, on jí pomůže. U jednotlivých usedlostí král průvod zastavuje, dívky navštěvují domácnosti, přinášejí požehnané čerstvé zelené výhonky jako symbol omládlé přírody a příslib zdraví, síly a prosperity. Pane mámo, z Břeského podarujte nám. Děkujeme za naši královnu a krále a půjdeme o dům dále. Na několika místech ve vsi dívky provádí obřadní tance se zpěvy. Tradice se vrátila do obce díky sběratelské činnosti národopisných pracovníků před 100 lety a v současnosti díky pracovníkům muzejního spolku Velkobítešska, kteří dochované materiály vyhledali a podnítili obnovu obyčeje. Do obchůzky královniček se zapojí i místní děvčata. Nositelkami statků jsou právě tyto dívky, které žijí v regionu. To je šátek, který nazýváme půlka a nosíme potom při slavnostech. Samotné obchůzce královniček předchází přípravné období, včetně chystání ratolestí pro nedělní slavnost. Ty růžičky se vplítají do zeleného krušpánku. Uděláme z toho krásné kytičky, povážeme to červenou maštrčkou. K letnicím patří barva bílá, zelená a červená. Proto v oděvu dívek převládá obřadní bílá barva, bílé rukávce, několik vrstev naškrobených spodnic, světlá sukně s drobnými kvítky a pro slavnostní chvíle půlka. Hlavu dívkám zdobí zelený věneček s bílými kvítky. Král a královna mají koruny z pestrobarevných kvítků. Tak toto je koruna pro královnu. Letos bude královnou dívka z Břeského. Jsme rádi, že to bude právě z Břeského, že tentokrát ta volba přišla na ní. Naša královna bosa chodí s naším krejcem. Líbezný obřad, prováděný na rozhraní jara a léta dívkami v nejlepším rozpuku a půvabu svého mládí, naplňuje účastníky slavnosti radostí, což je dobrý předpoklad k jeho uchování pro další generace. Kdyby královna otce měla, ona by bosa nechodila.